Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, cvičení 1 přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Tak, vidím zde tři tvrzení o úsečce, polopřímce, přímce. Hm, já se ale ještě podívám sem a tady si vezmu tenhle chytrý rámeček, kterým si trochu pomohu. Úsečka AB na obrázku měří 2 cm. Takže z úsečka. Délku úsečky lze měřit, protože má krajní body. Krajní body úsečky AB je bod A a B a od A do B rovná se, ano, tady 0, 2, 2 cm. No já si myslím, že tady je to pravdivé tvrzení. Jdeme dál polopřímka CD na obrázku měří 2 cm. Tak pozor. Polopřímka. Polopřímku nelze měřit. No, on má, polopřímka má jenom počáteční bod. A tady běží neznámo kam. Takže ne. Tyto dva body jsou od sebe vzdáleny 2 cm, ale polopřímka CD na obrázku neměří 2 cm. To se vůbec měřit nedá. Přímka EF na obrázku měří 2 cm. Přímka. No přímka, přímku nelze měřit. Tam není odkaďkám, to je nekonečně dlouhá čára, tady ty body pouze na ní leží, takže ne. Tak přesvědčím se, zda mám pravdu ano. Takže měřit mohu pouze to, co má oba dva krajní body, dva krajní body, abych věděl odkud kam, takže to je úsečka a polopřímku a přímku měřit nelze, protože tady je jenom jeden krajní bod a tady není žádný krajní bod. Takže fajn, zopakovali jsme si měření úsečky, no a neměření polopřímky a přímky.